Já jsem Nelly a dneska je 1. prosince, teď je akorát 6.01 a dnes je to první díl našich vánočních vlogů. Yes. Jak to bude fungovat, opakovat snad nemusím, bude to úplně stejně jak minulý rok, s tím, že bude to vycházet buď pondělí, úterý, ale možná spíš pondělí. A já to teda zopakuju, protože kdyby tady byly nový, jde o to, že vlastně točím od pondělí do pátku. Teď jenom ale středa, takže teď od středy mínu. A vydává se to další týden, no. Easy. Asi nevím, co víc dodat. Vy jste dneska měli kalendář od Ondry, ale já se s dovolením taky rozdělám. Já jsem se chvilku vstávala. Co je rozbil? Čím je teda opět do 25. 25. si dáme dárky. Dělal si všechno, co bych vám tak teď řekl. Zkusím je to vypubu díkem, nevadí. No to já si všechno zám teď povím a já se jdu oblíkat za chvilku a jedu do školy. Dneska je strašný den. Mi držte palce. Yes, ok. Tak se zatím mějte. Čus. Ahoj. Já jsem tady. Dnes je 6.59. A já vypadám jako člověk konečně, vidíte, jsem oblečený, perfektně. Takže vypadám jako člověk dneska už. Oh my god! Wow! Vím, že vypadám jako... Venku aktuálně probíhá úplně nádherný západ. Východ slunce, což vám můžu ještě potom natočit. Tak zatím mějte, a džus. Hej, prostě to je úplně nádhera. On to není takhle tolik vidět. A prostě takový krásný východ slunce, no. Kukuč. To možná moc potom pásnu, že? Tak, ok, takže čau. Je 13.39 a já jsem dorazil domů před pár minutama. Uvidíme, jaký bude následující plán na odpoledne, já už nevím vůbec, co budu dneska dělat, jak budu dneska dělat, proč budu dneska dělat. Do školy nic řešit nemusím, mám za 4 hodiny, z ničeho nepíšem, nemám žádný úkol. A matiku musím udělat, no ale... Kepe. Lehce, také blbé, no. Takže toť můj aktuální den a možná se vám dále ozve ještě po škole. Takže ode mě je to zatím asi vše. Ok, já jsem vzal po trochu další době, protože jsou 2 hodiny. A něco minut, houby, jo, 2 hodiny něco minut. Všimla jsem si, že Ondra dneska natáčel o dost víc než já. On už tam má 5 záběrů i s kalendářem. Čeho? Jo, druhej. No ale jako takhle, já jsem ráno natočila jeden, pak jsem spěchala na bus, pak jsem byla ve škole a nebyl nějak čas točit, takže ani ráno. Já jsem vám asi ozval, že byla doma, protože teď ještě nejsem doma, teprve domů pojedu busem. Takže se vám ozvu, až budu doma, I guess. Protože teď nic zajímavého dělat nebudu, ale uvidím. Takže zatím čusík. Čus. Já jsem se zatím ze židle nějak moc nehnul. A jenom vám tak jako vynastínil, co se právě děje. Tak před
půl hodinou nám přistává zpráva od naší zastupující třídní, protože naše třídní má covid. Tak nám přistává zpráva, že naše třída padá do karantény. A my teďka ve skupině řešíme, kdy byl poslední kontakt s pozitivním, protože my jich tam teďka máme trošku víc, jakoby. Je půl třetí a mě bolí ruka už, jak držím ten telefon. A nevím, jestli nezakryl omylem mikrofon. Snad ne. Snažím se, abych to nezakrýval. No a já to zase budu muset teďka položit ten telefon, abych mohl odpovídat čtetu. Že tam zase padne nějaké dotazy, takže uvidíme, jak to tam funguje. Takže možná nás tam bude od zítka 8 v té třídě, co já vím, už teďka nás tam bylo 12, to ještě jedno. Tak se mějte, možná se uvidíme za chvíli někdy, nevím, ahoj. Ok, je 20:46, takže čtvrtě na 9. A já potom, co jsem přijela domů, jsem se vlastně neozvala, myslím. Ale zítra to napravím, zítra se ozvu víckrát určitě a v pátek. No, já se ještě určitě ozvu, ale chtěla jsem jenom takhle jako říct. By the way. Jerem bomby. Jo, mám new glasses. So, more videos? No jo, uvidíme se pak. Už to má 3 minuty. Čus! Takže ahoj. Ahoj, je. Nic má okolo 10:00 večer. A máme první den našeho vlogování za sebou. Moc toho dneska nebylo, ale no to aspoň z mé strany. Protože prostě nebylo, já jsem nic extra odpoledne potom už nedělal. Zítra zkusím vstát ráno, brzo ráno, abych se tady naučil, nevím, to bude příjemnější. Takže tak, a to je asi všechno. Takže zítra. Čus. Okay, už je docela pozdě a já už jdu spát, nestihl jsem se ozvat dřív nějak. A vím, že Ondra, proč je teďka večer? A co jsem chtěla říct, je dobrou noc. Uvidíme se zítra. Tchau.